Na zařízku Bati. Děkuji Mončo, samozřejmě na shledanou výhledově. Kouřínek zakupneme. Teoreticky, prakticky. Volal mě Likvouš. Jsem z toho rozdováděný a nechápu nic. Pokud to chceš vědět, to tak teď sleduj klasicky Dallas. Rozvíš se? Víš Mončo? No, co to je? Jo, proto jenom a už nevolá Likvouš. Myslíte si, že pochopil slovo nevolej mi kamaráde, prosím tě, jenom až budeš mít nasmrváno? Aleši? Hm? Ano? Slyším. Aleši? No, slyším, no. No, tak ale, tak já na každého sedu, prostě, já jsem tady 10 minut a už mám 600, jako, jo. Fakt máš 600? Jo, tak já přijedu za hodinu, jednu, zabil jsi mě. Ty jo, dobrý, ty jo. No, já už nemusím jít. Běž makej, vidělej víc. Tak, je bingo, čus. Čus. To bych vlastně prozradil, to znamená, že já musím udělat nový díl. Sleduj Dallas. Tak co pivo své, budeš roztopen oheň a uvařené neboli ořáté jedlo. Každopádně jsem z toho konzervován jako los dědečka Říbečka. Likvouš once again, 600 za 10 minut, ještě říkal nějakou stravenkost. Teď jsem tedy, když by tam byl jakože full day. Je to opravdu náhoda, nebo? Lidé jsou vlastně před Vánocema trošičku hodnější, rozdávačnější a na měko? Tyjo. Už jsem tady! Já jsem nesel na nějakou tu desku. A řebíky mám ještě. Řebíky mám v autě. Safra. Jste tam? Nespíte? Jo, s potkanama. Tak ty poslouchejte, nebudete chápat situaci. Sedíte? Už to máte dostupený? Máte uvařené jedlo? Jo. Fáni vás, nebudete chápat situaci. Jo, už jste sedli? Nebudete chápat situaci. A Likvouš mě volal? Tyjo, co to se děje? Likvouš mě volal. Za 10 minut. Kolik by se mrval? Já typuju tak. Za 10 minut? Před Vánocema dávaj peníze lidi. 5 kilo. Kolik ty? Já typuju tak 300, 400 víc ne. 600 a stravenku. Tak jo. Teď za 10 minut, kdybyste tam byli vy? Za hodinu byste měli, já nevím ani kolik. Vy jste ho byli se známý oblíbený herci. A kde vám byl smrovat? Teď je u Lidlu. Byl tam. Vím. Luky, Jítíček, byl tam Maska, byl tam Pedro, schnělí víny nešli. On mu říkal, poslouchejte dobře, co vysomruje, co on vysomruje, tak mu dá půlku a co si vysomruje ten druhý, tak si to nechá. On takhle to nabít. Oni že nepůjdou. Možná pak tam ještě půjdeme a ukážeme jim, že prostě měli trošičku, možná tam půjdou. Chápeš to, že oni jsou líní a chrápou ve stanu? Jo, ten polystyren, no nic, to se nedrží. Já nevím, jestli skočím třeba pak ještě pro ten. Pro řebík, nebo nevím. Ale jednu raketku, já musím makat těžit, jo. To znamená, stavil jsem se u prvního kontíku, jsou tam různý papírky, noviny, všechno. Nepůjdu do krámu. Mi to stačí na vytřený prdele. Nepůjdu fakt do krámu, tam jsou neuvěřitelné fronty, jo. Já vím, že tam jsou fronty. To ti stačí. Jo. Jak to bylo po staru? Noviny? No a ne. Ale jsou tam nějaký kapesničky navštěný. Jo. Nebo něco jsem tam koukal, tam je, no. U kontíku je teď toho všeho mrák, lidi prostě vyhazujou. Před Vánocema, po Vánoci, víš, co toho bude? Chceš ještě nějaký dřevo, máš tam, jo? Jo, tak jo. Mám si to kurně opravit. Mám ještě rychle zkusit teda pro zebík. Jo, jsem... Jako to je fakt, jako, že by to bylo dobrý tady mít. Jo, to je teplý, to je teplý, jo. Jo, nebo roz, ale... Že to schodí vždycky. No tak já nevím, jako... Pouší. Kdo? Byl to jeden, jak tady byl Bohuš, ne? No, on to nechtěl udělat. Nechtěl. Má si rozkýt, že jako by teď to nějak drží, no, já no, nevím. No, taky. Já potřebuji tady hlavně těžit, že jo? Vem si, že bude v noci minus 8. No. Možná se zavřete, ne? Ne, dobrý. Co? Já ti musím... Tak ještě, hele, než já si připravím pilu, můžete se k tomu vyjádřit. Já ti musím sledovat. Vyjádřete se k tomu. Kolik bude mít? Já ho musím vyzvednout v jednu, protože ještě.
Ještě vyzvedneme jednoho nějakého na nádraží, co tam jakoby s ním jakoby bydlí. No. Ten je v pohodě. Kolik bude mít, si myslíte? Litr. Možná víc. Oni jsou štědrý lidi před Vánocema. Jo, že oni nejdou, tyho, ty vesmíření. Protože jim je to jedno všechno. Ty jo, že jsou takový jiný, kámo, chápeš to? Jakože když vím, že před Vánocema to takhle jede. Ale je to donutí. Co? Je to donutí, neboj. Hele, možná poprosím nekouše, jenom aby jsme se fakt stavili. On říkal teda, že jim koupí vodku, už s tím teda nic nekoupí. Už říkal, že jim nic nekoupí. Hm. Jistou líní, no, tak si to brousí, dívej se. Já vím, ale... Já nevím, jestli to budu brousit teda. Kdyby si nedotoval ještě víš. Co? Když jim nedával víno. No tak ty si mi taky něco dal k Vánocům jako. Ale jo, dobrý, ale proto jsou líní, že jo. Ale jakože brutál. Že brutálně. Ty to naučili brousit. Tak to kozala švára, že musíš jakoby malinko jenom. Teď mě volá úplně radostnej. Já si myslím, že já nevím, jestli vůbec dostanu domů. teď si jako, kdyby tam byl celý den? Kde on vůbec bydlí? Je to asi já nevím, 15 km. U mámy, ne? Ne, u těch jako, no jak jsou ty kolotočáři nebo víš? Jo, vlastně. No, no. Ale bydlí v autě, ukazoval mi to. Má tam televizi, no. Má to jakoby zateplený, má tam topení, no. Ale říkal, že na jaře půjde pryč. To jo, oni mu nic nedávají, dávají peníze, dávají mu jídlo, jídlo, dávají mu cigarety nebo tabák, dávají mu vajnos. No. Víš, to tam je, já myslím, že znáte killer tam je. A ten Daňo nebo Maťo, teď nevím, jeden z nich umřel, ty dva Slováci. A on je u těch Langrounů nebo koho? Ne, to nevím. To mě neříkal, ale... Ale jako je tam teď v pohodě, dá se říct, jo. Jak jsem dal ponožky, taky jsem dal ponožky. Rychlo už, ale. Ty už má vítr, si říkám. To víš, že jo, hele. Takže už má vydělanou, už asi nechce ani dělat. Tak já mu řeknu, ať koupí prostě třeba jednu vodku pro ty. Třeba něco pro vás mohu koupit. Ne, kolik máš? Co? Kolik máš peněz? Ale dobrý, já už to mám vydělávám, já už nepotřebuji nic. A kolik máš? 500 na stravenku. Jo tak 500, já jsem... Ale všichni mi dávaj. Tak nechceš jim koupit jednu vodku, schválně se na mnou stavíme, aby viděli, že to jde? Nechceš? Cože, ještě jednou. Jestli nechceš koupit jednu vodku, schválně, že bys jim ukázal prostě, hele, viděl jsem to za jednu minutu třeba. Ale já potřebuji vysvědnout toho nádraží, ale. No tak jak chceš, ale můžeš tam třeba stavit jenom třeba ve dvou minutách a jenom jim třeba... Já vím, Likouši, ale schválně jim to řekneme a řekneš jim prostě, kolik jsi vysomroval a třeba tam půjdou potom, jo? Přijed sem, já tady mám naši objekt. Ne, já musím makat, kámo. Já teď makám, já tam nepřijedu, až v jednu. No. Další oběť. Oni říkali, že jim koupí jakoby vodku, ale už asi jakože ne. Ale jim bych se zastavil třeba v minutě, aby jim to řekl, víš? Jo. No tak zkuste taky vyrazit ty vole lidi. Vy to tam máte, co tam vole za 10 minut. A nebudete vědět co s prachama. To si já teď nedělám srandu. Jakože kort vy. Známí herci. Ale já si mluví, že... U Alberta tam zavíraj. Kdyby si tam někde stoupnul teď před to, tak máš takových peněz, že bys nechápal. Nebo na zavíraj. Ne, dneska Libor, ne. Zítra až. Dneska můžeš jít až do večera. Uh-huh. Tak byste si mohli třeba cvaknout každý litr a měli byste prostě k Vánocům. Boty máte, oblečení máte. Teplo, není taková zima teď přes den. Možná bys Libor zčuměl, kolik bys jen zahodil. Možná byste čuměli. Já ti říkám střízlivě každý litr, Mončo. Není to škoda? Nepůjdete tam náhodou? Já nevím. Není to škoda, tyjo? Škoda je dobrý člověk. Já vím, ale že když ty lidi fakt jeho dávají. Já vím, oni budou dávat. Mít dvojku, a my myslím, že dvojku z toho já bych udělal takový nákup. Co tam bylo, ty kapesničky? Mm-hmm. Tak vidíte to? Libor, ty Mončo. To byl první kontík, vidíš to? No. Jenom zase... Ty vole, já musím jít na ulici. Já být na ulici, tak já nevím co s prachama. Já být na ulici. Ale já jdu pro nějaký dřevo, cvaknu. Takže vy zatím můžete třeba říct, co vás napadne. Jestli vám je teplo aspoň. Je.
Letíte pro děvče? Ano, dědečku říkajte. Dědečku mrazíčku. Dědečku mrazíčku. Tak já tady dám pohonné hmoty a musíme jet. Musím trošku těžit. Co jsou peníze, Liboros? Co uřežeš? Nemám čas ani peníze, co? Co budeš řezat zas? Něco podobného jako předtím? Který strom? No tady zase nějaký, to je jedno. A podobný jakoby styl? Takový kousky, jo? Jo. Tvůj drží dlouho hořet. No já možná třeba, možná, za ostatníma ne, ale je možný, že třeba zítra za váma. Je možný, že přijdu vám ještě něco natěžit. Jo. Až to je psycho, když ještě tady den a já mám doma dceru, je to psycho. No to je, to bych měl být doma. No třeba, že bych ráno v rychlosti třeba na hodinku vám něco ještě natěžil. Jo. Ty jdeš do práce dneska ještě, ne? Jdu, nebo do svičku maličky. Chápeš to? Víš, co to je práce, nebo do svičku? Jo, jo. To se máš na chleba. Já vím. Jo, tady ještě byly zbytky stanu Porostěvi, čověče. Porostěchovi. Jde do piči, jo. Chápeš to? Co chtěl to má? Zamávám. Zdraví ve vás. Co? A je, on se pozná, ne? Nemluv, prosím tě. Ale, krásné, kulánko. Možná vám stopím, protože nebude slyšet, když jsem udělal. No, co to je? Voila, voila. Myslím si, že to bylo max 5 minut, max, ani ne, 3. Je to tak? Jo. 3 minuty. Takže ještě svaknu aspoň 2 nebo 3. A dej mi tady ještě zítra, vám něco natěžím. Dejte mi to nebude doma. Jo? Co myslíš, Mončo? Ještě druhý den, ne? No, já vím, co je zítra, Libore. Jo, takže slyšeli jste to, Mončo. No? No, co to je? Voila, tu je ty. Ne. Tak, chceš trošku benzínu, Liborosečku? Ne. Nicméně je možné, že bych se třeba zítra i stavil, ale vy nejíte bramborový salát ani řízek. Jo. Jo to jí? Oba. Fakt to jíte? Ale Benji si to vemu, ale... Jo. U nás jsem tam dala to dobré. Že bych se vzdal své porce. Co si o tom myslíte? Že bych se ve váš prospěch vzdal své porce. Uvej mi to. No právě bych se vzdal... Dal bych si protein z Nutrition Chopu. Já bych se vzdal své porce. Umíš si to nějak vysvětlit? Ale nevím, kolik ten celá bude. Počítám asi, že v oběd, ne? Cukrový to jaký najíte? Tak možná saláto, no. Salátos. Řízek nebo kapr? Co? Řízek, víš? Ale bude kuřecí, Liborosečku. Paličky.
Jo, kurecí řízek. Bramborový salát, to vydrží, že se nemusí ohřívat. No. Ale to by musel být Mončo zítra zase, ještě by musel vydržet nepít. Jo, já vím, ale ještě zítra. Ještě zítra, Mončo. Myslíš, že to dáme? Takže, já jdu další strom. Co? Stačilo to? Další strom a ty sleduj klasicky. Dala se. No, co to je? Normálně jsem to dělal, bod. Ale fakt jako třeba 4 hodiny, max. 4 hodiny, kompletos, jo. To znamená, kdybych tady byl hodinu, tak to máš až... Tak víš, že celý les. Nicméně, Lundgren, můj hal s vám přines, brikety. Jo. Co? Jo. Jo nebo ne? Přines ne. No tak já nevím. Jo. Za tu stovku? Jo. Kdyby tak dlouho? Už, a kdyby tak dlouho? No, to ví. Čukal, myslíš, hernu? Já si myslím, že jo, a pak scháněl peníze, jo. A mám z toho přijet, ty brikety, jo? Mhm. Protože on šel s papírem, no. Dostal stovku, no. Tak to šel rád. Perfektní mu. Asi mu to nevyšlo, tak pak šel schánět. Jo, no jo. Maruška zase chtěla po Rovisovi včera prachy. No jo. On jí řekl, hele, koupím ti jídlo, cigarety, ale prachy ti nedám. Tak se urazila a šla nahoru. Vladovi, jo. Ne, nahoru jako. Nahoru, ne. Do svýho patra. Že se tady nejde ořád, on říkal, jo. Pojď, pozvuť na oběd, hm? Ježiši. Samozřejmě, k Vánocu mám ještě dám komín. Pozvuť tě na oběd, koupím ti cigarety, ale peníze ti do ruky nedám. Hm? Prejže ne. Hm. Tak, hele, máme to úplně tip-top. Za 5-1. Jedu jsem do Likvouše. Možná se podíváme k vesmířanům, aby viděli, že prostě za hodinu se dá vysevrovat hodně peněz. Fakt hodně peněz. No, fakt hodně. Tak. Hele, já jsem tady malinko poklidil. Kdy přišli fanouškové, tak si pamatujte jména. Hele, začíne. A já teda zítra se nějak ještě trhnu. A něco třeba bych vymyslel nějakou desku, no. Teď, ale už to nestíhám, že bych zítra ještě něco přinesl nějakou desku. Co bys tomu řekl, nebo rosečku? Jo, komínky udělám. K Vánocům, happy birthday. Happy birthday. Komínky udělám. Ty to nevím, jestli to ulomím. Máš taky ruku? Ne, tu halusku. Jo, tohle. Blůzku, halusku. Stačí? Jak to je ta písnička? Haluska, blůzka, nějaká taková... No. Tak, po 150. upravíme komín. Po 150. miliontý. Držte kamna někdo? Počkej, no, ale prostě netáhne vůbec. Když to nemáš nahoru. Mají to schazovat. A to zase? To píči, spadně to. Jo, držíte to? Jo. To držte to. Prostě, když to nemají drží, když mi to mělo tam prostě jde to. Je to trošku doprava. Jo, ale ty to nemají drží ten Liborovost, počkej. A to není na tom dobrý, dřevu. Není. Tak. Ale to drží normálně, Liborovost. Nemají to schazovat. Ale kde jsem chodí, kámo, kdo? Já nevím, tady mám zátarasu. To sem choděj. Ale proč tu ní? Jakože proč? Protože to idioti. Jakože tady dám zátarasu, já už nevím, ty vole, nechoďte sem. Ale já tady dám zátarasu. Jo. Tady jsou větve. Já už nevím, co tady mám dát, kurňa, to není možný. Abych tady každý den, když vám to netáhne, Liboro. Prostě to netáhne. Ty to táhne dobře. No teď jo, když jste nasazený. Ježiši. Tak, a spadnu obě dvě. Který? Obě dvě spadnu. Kde ta druhá? Tam jsou venku. No to jo, tak to nasadím. Vy se to furt musí dělat, kdybyste nedělal každý Liborovost, tak prostě... Takže se to musí prostě dělat, no. Jste kamna. Držíme. Počkej. Drží to tam? Jo. Jak to vypadá?
Je to tam nasazený? Je. Dobrý, no. Tak prostě to nesmí bouchnout, no. Já nevím, co tady vymyslet víc. Nedotýká se to dřeva, takže dobrý. Ty to mají ten komín, druhý. Co? Jo. Dobrý, děkujem, Peš. Nedotýká se to dřeva, no. Ale dřevo máte prostě. Jo. Máte nějaké pití. Co kouřit, jedlo bylo. Z litra teda, když budete hodný. Co se jich ostal s tím texty, ty vole? Šoky. David. Jo, tak tady byli to. Tak koupili. Máte tu svítilu ještě? Jo. Tak teď to bude držet, když to nikdo ne... No právě. Nesmí do toho, já to chytat. Kdyby tam ještě jeden řebík, já mám, teď už jsem jestli do auta, víš? Kdyby jim dostal jeden řebíček. A to se dá i prostě... Kariéra. Je tam řebík? Máš se pilku? Jde na hajku. Jo. Už kam si dává, ne? Aspoň jeden tam čuknu a jedu. Jedu za Likvoušem. Co je to zvrtlá židla? Jedu za Likvoušem, kolik bude mít peněz. Už je ty pohledy si... Ale on je možný, že už přestal sobrovat, víš? No, říkáš, že už nesobruje. Protože on je zase takový, že se s tím spokojí a už nepojede dál. No. Jak už říkal v oběd, a já si myslím, že už pak nepojede dál. Znám Rikouši docela dlouho. Na jaře půjde ven. Na jaře tam nebude. Na jaře už tam nebude. To je prostě nouzovka, no. Já jsem úplně skoro zapomněl. Sám dokáže, že ještě kousku zvolit jsou, no. Já jsem úplně fakt zapomněl vzít nějakou desku. Jak zítra tady vemu nějakou desku a natlučuju to, aby to prostě nepadalo. No, když to prostě spadne, je to víš, zbytečný tady luf. Takže jakože... Tak, už dneska to nemyslím, nebo rosečku. Ne, já si tu rukovit. Maličky. No, koberec tam dát kousíček, koberce, no nevím. Ale bych tady byl, bych si poradil, no ale... Mám to všechno jakože frčák. Takže pilník, tam mám teda připravenou, to mám pro Monču. Nebo pro nebodosečka. Až se opijete a budu se tady dělat nějaký brikule. Už nejdu. Ty už nejdeš? Ne. Jo, hele, Rikmu. Hele, Rikmu, takže já budu volat. Jo, on je za 2:01. Takže já mu zavolám, že jsem tam za 5 minutes. 5 minut. Tak, a prosím tě, už jdu do auta, jsem tam za 3 minutky, kolik máš peněz? Už jedu, jo? Ale jsem tam do 5 minut, jo? Čus, je bingos. Už má dost, napiš to. To znamená, já bych si typnul, že fakt třeba litr. Brosečku. No. Dobro, já už tady nebudu toho si brát kameru do ruky. Takže poslední typos, kolik má Likvouš? Litr. Kolik, Mončo? Tak, tak musíš říct, buď to řekni 999 nebo 101 a 1001. 500. 500! A já řeknu, počkej, a já řeknu... Ty máš litr? Ty jsi řekl litr? Mm. Tak já řeknu něco mezi. Seru se pare. No. Seru Dallas, vidí Mončo. No? No, co to je? Voila, voila. A jsem... Natěšen, konzervován, ještě nejsem konzervován, ale byl konzervován jako losos, dědečka, říbečka, to je legendární hláška, kolik dohromady má Likvouš, jinak už je docela, nicméně rád bych ji obsal mě panky, že ji dostane, tu simku, takže možná, že bych, jsme tam zastavili samozřejmě a řekli, kolik Likvouš by se volal za hodinu, nebo za 10 minut. Nikdo nevidím při práci. Kde je? Pracovitý to muž? Nikdo nevidím. Jo, on tady smruje. Jo, dobrý, dejte mu peníze. Tak, momentos. No jo, tak on dívá se, že zrovna... Já jsem vezdomlás a jdu k tomu autě, ne? Jo, kámo, ale já nevím, co tady mám dělat. No, tak prostě tak jedeš pecky, no. To bylo to zvláštní, no, že jsem... Ty somrovás a on vidí, že jdeš do takového pěkného auta, kde jsi pás. Kolik máš? Dost, ale jako jim... Ne, ale stavíme se tam jenom, my to řekneme.
protože ještě dneska si platím... Co to nadrží, ale? 3 minuty. Dej si pás, prosím tě. On tam vydrží 5 minut, ne? Vydrží tam. Kdyby všichni jeli sem, tak má takových peněz do Aizu. Tak to řekneš. No, tak co? Tak to se rozčíleš ty kouši. No, protože tak... Víš, tak to je jejich boj, ne? Nechtěj, řekneš jim to. Dej si pás, prosím tě, a ty mi řekni fakt. Všichni jsme zvědaví, kolik máš. Já neusnu. Já mám dost. A tak mi řekni kolik. Nevím. No tak počítej to, pojď ty kouši. Schválně, aby jsme viděli kolik. To vyjdeš. Já budu bolit dívka. Jedna minuta. Jedna minuta, kámo. Ne. Jedna minuta. Teď už tam vydrží. Já podívám, já jsem pro ně koupil víno. Kouši, ještě jednou. Jedna minuta, jedeme na nádraží. On tam počká 5 minut. Chápeš to? Sklidni se, vím, že jsi rozdováděný, kolik máš peněz. Tak pojď. Kouši, pojď. Kolik? Kolik? Nevím, no tak spočítej to, pojď. To bude minuta. Fakt přistávám, že to bude minuta, řekneš jim, kolik jsem viděl a jedeme pryč. Ať prostě oni takzvaně čučí. To jsou jenom drobáčky, oni nedávali bankovky. To znamená první akt. Já jsem koupil víno. Už jsi koupil? Ale ne sobě. Jo. Jím lhoví. Takže ty stihnul jsi ještě koupit víno? Ty jsi normálně profík. Ty jsi profesionální normálně profík. Tak. Ale vlastně tu první akci jsi měl hnedka 5 kg, ne? Nebo? No, počkej. Dej si pás, prosím tě, ty kůžku. Dej si ho, ty pás. No musíš to stíhat, tak jde, nasyp to sem. Do kasičky. No, tak si to vez, pošlej si to. Ne, já to nemůžu, ty já musím řídit. Jo. Dej si ten pás do dírky. Do dírky. Jakože jsi nějaký rozdováděný, tak v klidu ne, v pohodače. Jo, ale... Zrazil se. Ale ty kelly v tebe stojí, tak mám takový pněz. No tak, já ti jsem ještě hodin, myslím si, že jsi. Já jsem to říkal, to je to. Nechci, ale já... Tak, kolik? Na? Nevím, kolik. Tak, počítej. Když tam jdeme, to spočítáš, řekne mi to jeden pro toho týpka. Nebej se, lekouši, buď v klidu, jsou Vánoce, všichni jsme klidní. No, ale... Tebe to bavilo, viď, obrazky? To... Tak počítej, ať tě nepletu. Dovolkej, dej. No, to vidíme. Poznal tě někdo? Ne. Tak pojď. Nebudu tě rušit. Počkej. 50... To jsou samý pajsky jenom. Jo. 50... 50... Ty vole! Ti říkám peněz 50... Ty vole! A to jsem utratil, vole. Kolik jsi utratil zhruba? Co? Kolik jsi utratil? 3 kila a ještě 3 kila ve stravinkách. Já jenom chlast, já jenom stravinky a se taky snaží. Dáš jim stravinky? Jo, ve střetovkách mají stravinky. Fakt jim dáš? Stravinky, jo. Ty jo, tak to je her. Co? Jo, ty jim dám. To chceš borec. Tak počkej, kde to máš? Tamhle vidím asi 300, 400, 500 a 300 si, kolik jsi utratil? 20, 40, tyhle já nevím. Tak přibližně, přibližně. No, za hodinu, ty co bych byli straně. Kolik jsem, jako přibližně, 500 plus 300 utratil jsi? Kolik jsem utratil? Počkej, tak. Já nevím, já jsem nepočítal, mám nervy. Byl jsi v krámě, kolik jsi utratil zhruba? Přibližně. Já jsem si koupil i los, na který jsi nevyhrál. Za kolik los? Za 200. Za kolik? Za 200 los. A máš 5 kilo a ještě jsi koupil nějaký vajnos? Ne, počkej. Takže to znamená 8 kg? 8 kg jsi viděl? 8 kg za očku? Jo. Jo? Jo. Takže já jsem byl nejblíž, já jsem typoval 700 pada. Já jsem typoval... Počkej. Tak jsem koupil a to... To je drahý. No. To by neměl. A komu dám, jsi koupil? A za, co? To mají dohromady a dávají strojky. A to je snažej. Počkej, takže ty jsi zhruba, já jsem si vzpomněl 700 pade, Monča 500 a Liboros litr. Kdo je nejblíž? Nevím. Likouši, ty mě zlobíš. Já jsem radost. Já? Ne, já jsem vzpomněl 700 pade, Liboros litr a Monča 500. Máš nějaký papírovky dávali nebo jenom drobný? Jenom jo? Ale velký, že obdrobný. Takže pojď jim to říct, Libe. Jestli tady jim dáš travenky, tak budeš borec. To budeš jako fakt jako na základě. Počkej. No? Prosím tě, už počkej. No, ty spěcháš ty koušku. Já vím, že spěchám. No. Počkej, počkej. Na nádrž jsme za 5 minut, pojď. Týpka, hodíme tě, myslím si, že dneska jsi viděl, ale můžeme to opakovat, ne? Kdyby tam byli vodní, vole. No tak počkej. Tak pojď, řekneme to. Počkej. No. Pojď, Lekouši. Počkej. No, ty jsi se už trošku ne, hrcovatil. Kolik máš? To jim dáš všechno?
No jasně, že jo. Tak. Kolik to je? Stránky nepostupuju. 90. 90. 190. 190. Tak pojď, to stačí. Tak pojď. Mládeži! Mládeži! Tak, poslouchejte. Typovací soutěž, kolik vydělal za hoďku? Další typovací soutěž? 700. Další typovací soutěž? 500. Zhruba 8 kg, jo? Toto vám teda koupil. A dávám ještě stravenky. A ještě stravenky, jo, další. Takže ze stravenkama skoro litr, jo, kámo. Lidi dávají obrovsky, když tam půjdete, jako? Za hodinu, vy tři, máte, ty vole, já nevím kolik. No, jako... Třeba, vole, dvojku. Jo. Jenom tam běžte. A kde jsi byl jako u Lidlu? Jenom u Lidlu, u blbýho Lidlu. Ještě jednou, vy jste známí oblíbení herci. Myslím si, že, hele, Liko už nemůže chodit. Myslím si, že za hoďku máte tak dvojku. No, ale on to umí. On umí. Tak, Liko, ti to taky umí, Petr taky ne? Taky, ale on za s těma nohama a víš jak to je. Takhle, já si myslím, kdybyste nesemnali, jenom tam stáli, tak prostě lidi jak vás poznávají. To jsem říkal Liborosovi Monče, ty bys za hodinu měli tolik peněz. No. Kor před Vánocema. Jakože fakt on udělal 800 a půl stravenky. No, zkusit to může. No. Hele, takže... Jsem se trefil lidí. Zhruba vlastně litr se stravenkama. Litr, koupil vám nějaký vajno, co tam bylo jakoby v tom Lidlu, že jo? Já jsem řekl litr, takže já se trefil. Lidi, lidi, poslouchejte tři, dobře. Není to kurňa škoda. No, asi to zkusím. Ne. Půjdeš tam pomaličku a je otevřeno celý den. I kdybyste byste mluvili třeba dvojku, tak máš i na zítra, chápeš to? Aleši, kde se dá najíst bez toho, aniž by po nás chtěli, že jsme očkovaní? To nevím. No, to je pravda. To nevím, kup si jídlo, ale ještě poslední věc pro tebe. Panky psal, že ti to donese. Jo. Teď mi psal tu zprávu, jo? Ale aby my jsme neodešli a on nešel sem. To nevím, kolik psal, ale on že Liku už hotovej. Je tu hoš. No, běžte tam, chlapi, fakt. A já se když tak stavím zítra, mi řeknete kolik. A já typuju, že budete mít za hodinu dohromady dvojku. Můj tip. Dávali mu většinou pajsky. Jako na Vánoce jsou lidi jako hodný, jako střícný. Já se musím být vedno nějakého týpka, kámoš je vlastně, co byl taky herec, a on tam s ním někde bydlí, teď čeká na nádraží. Jebinko, smáneži! Běžte tam, chlap, fakt tam běžte! No? Ano, nech zač? Pojde. Aleši, ale panky ti neřek, kolik přijde. Teď se podívám, počkej. Ale já si myslím, že asi dneska ne, kámo. Nepíše. Nic, ale on se staví. Každopádně byste to využít. Jo? Jebinkos, mládeži, buďte hodní. A běžte pracovat. Sobrinkos. Tak, Likoušku! Promiň, jedeme Likoušku. Tyjo, Likoušek se s tím převlíknout. Prepůjdou. Jo, prepůjdou. Je to škoda, viď, Likoušek? Je to škoda? Tak, všechno si pober a jdeme teda na nádraží, jo? Je to tak? Jo. Takže se mi připoutej a sleduj všechno do vás. Pojď, Mončo. No? No, co to je? Voilà. Vlastně jenom dneska. My se aktuálně bavíme teda s Likouškem. Zda by se takhle dařilo i normálně? Ne, normálně ne. Normálně třeba kolik měl? Přibližně. Hele, normálně. Jako, víš jako... Během celý roku, normálně třeba. Hele, během celý roku ti třeba dá, někdo ti pošle prostě všechno. Ale při dohodu s tebou, ten den, nikdo ti neřekne, běž do práce. No to jo, to jo. Ale třeba kolik v průběhu... Ne, ale při dohodu s tebou. Ne, normálně během celý roku, kolik se dá vydělat za den, když se mnou vás. Přibližně, průměr. Já nevím, jestli si budeš hodinu, dvě, tři. Jak zase záleží, ale jak kdy? Ale takhle... Průměr. 3 kila. 3 kila třeba za jako dlouho práce? Do dopoledne. No. A tedy máš 3 kila za hodinu. To znamená, že Likouši, já si myslím, a znamená se dlouho, že je jaro. Ale jako já jsem to viděl, že tak... Že tam nebudeš. Ne, jako ne. Tak... Že na jaře půjdeš si odpočinout na vzduch a odpočívat a spát ve stanu, viď? No. Takže v březnu budeme stavět stan. To nevím, ale... Nebo nějaký baráček? Nebo přívěst? Malinký obytný přívěsteček? S malinkýma količkama? Kolik hodin? Čtvrt. No, že? To jsme tam za 3 minuty. Kdy bude čekat? No, daží. No tak počkáme. Jsi možná na 100%, ne? Je to tak? Takhle, kdyby v nejhorším případě tam nebyl, tak může tam dojet s autobusem, ne? V nejhorším případě. No může, no. No,
jsem si líp. Dobře, nic, my budeme sledovat, pokud tam bude, pokud tam nebude. Jinak jsi neviděl toho, Sandokana nebo Pepu, neviděl jsi? Ne, já jsem stál, ale nestalo se. Jo, ale můžeme třeba, hele, můžeme to tady opakovat ti? To už teď jakoby ne, ta poenta už není, třeba do konce roku. Ty bys mohl i do konce roku, ne? Ty bys mohl asi skočil nějaký Sobringles. Kdyby se byl třeba dopoledne, viděl jsi třeba desítku, abys měl nějak, tak nějak, jako víš, na pohodu. Za dopoledne bys třeba desítku viděl. Ne, tak asi ho třeba nevíc. Takže ještě třeba zítra? Zítra ještě třeba teoreticky do obídka? Ale jako takhle, nejlepší je úplně dnešek, ten je nejdobovější. Hmm. Tak rychle už nechceš ještě pokračovat. Já nevím. Ne. Já se rozhodně, já nevím kámo. Já tě pokračuju a já tě naberu třeba večer. Domluvím se nějakou hodinu ne, večer? Ne, já chci domů. Jo, už. To jsi mohl třeba vysvědnout třeba nevím, desítku, víš? No, když jsi domů, vybrat, jo, a koupíš ještě víno, takhle. No. Co? Teď ještě nevím víno koupit? No, nemusím si koupit víno. Do krámu budeš? Kolik vajinů se budeš potřebovat? Přibližně. Počkej. Nechci domů. Jo, protože víš, teď je, nedá se, víš, takhle jsou fronty kasy a to máš tak plný parkoviště, je to fakt hodně, víš, takže jenom kolik. Nebo dáme klasickou Vietnamce? To bude stačit, ne? Asi, jo. No, pojď se, hele, to parkoviště, vidíš to? Tam, no. To, budeš tam? Já jsem to přece to viděl. No. Já jsem uslyšel, že, aby čekal tam, že ho odeze zpátky. Já vím, Rikoušku, no. Ale jestli stačí koupit si to bajno, nemusíme dodat jít. Vidíš to? Co tam toho je? Vizorem to debila. Perfektně. Tam už je. No. To uvidíme, co tam bude. Ty vole, oni fakt nejdou na sůl. Ne. Ty vole, jak to šlo krásně. Ty. Perfektně. Krásně, úplně krásně. Nejde. Jo, já tam už jídlo vlastně, co mi taky dá ta ženská. Si, jsi to asi jedlo. To jsem, no, to jsem taky mohl jinou dát. No, to jsou malé věci, to už jsou malé věci. No, jasně. Proto se nebudem. Mají stravenky, tak můžu si koupit jedlo, ne? No, to můžu. Mají tam 190 Kč stravenky. No, nějaká budova. Ale, když mi měli drobný žeplej kartou, tak mi dali jídlo, ne? A proč bys si příště nevzal takový ten, aby ti dávali karty, aby z toho odebíral peníze? Takový ten přístroj. Jo, jasný, jo. Já mám kartu, ty bys řekl. Moment. No, jasný, jo, tisíc korun. Na skle. Takže sleduj dalos, jestli tam bude her, co nebude, to všechno uvidíme. Vidí on čo. My jsme tady nikde není, nicméně Rikmo už dostal slzenu a já ho nemůžu otrhnout, prosím tě. Chceš něco sobrovat? Ne. No tak pojď, nechaj být. Rikmo už pojď, pojď. Oni vidí, že nasáváme do normálně lidského auta. Rikmo už pojď. Já jedu, Rikouši, čau. Rikouš se nám zkvastal a bohužel už neví, kdy přestat, jo. To znamená, já ho jenom teď odvezu, zapevám, že tam ten herec nikde nebyl. Odvezu ho pro Vajnos, ať si dá Vajnos a odvezu ho domů, má to akorát tak si lehnout. Rikouši, pojď! Rikouši, pojď, prosím tě! Ty jsi spěchal, kámo, ty tady... Ty se budeš každýho, ty vole. Ty se nemůžeš zastavit? Víš, ty se nemůžeš zastavit, kámo. Tak. Udělali jsme maximum, chlapák tady není, ale byli jsme tady. Ty se nemůžete zastavit kámo aktuálně, víš o tom? Ty jsi normálně úplně, že chytil slinu, je to tak, obrovskou? Ale dej si pás. Tak, my teda zkušíme jenom, jak jednám si uvidím si kolik vajnusů, kolik bude štít, já tě tam vystavím, ty se nakoupí, já tě odvezu a půjdeš dneska do postýlky. No to budu. Tak si mě zase připoukal. Jako budu, jo. Jako už připoukal. Takhle, Rikoušku, já tě teď řeknu na rovinu. Máme se na rovinu? No. Poslouchej. Já mám doma, je to asi takhle veliký. A ono to je napsaný a čeká to na mě. Jo. Chápeš? Tak posvícáš. Tak jedeme vás. Jedeme. Počkej, musím se odbrzdit. Krát, ne, třikrát. Šestkrát, 35. Je kolik? To nevím. Šestkrát, 3 je 18 a šestkrát, 5 je 30, 210. Je to tak? 20-10. Beverly Hills, 20-10. Ale vidíš to? Ne, Rikoušku. Jo, já kdybych ještě se nevysobroval, tak já a jo, to pět, vole. No jo, tak já. A ty jsi měl včera 500? Jaký 500? No včera jsi dostal, nebo kolik jsi měl včera peněz? 500 jsi říkal, že jsi nafasoval. Včera jsi mi to říkal do telefonu. Jo. To už nemáš? A kde jsi, kam jsi to dal, těch 500? Koupil jsi něco? Jo. Jak je celý, co jsi koupil? Lorea Paris.
Šampon, jo, ne, pak šampon, koupil, jo. Pak jak se, když si ubeš hlavu, ten kondicionér. Kondicionér? No. Jaké kondicionér? No, jo. On tam píšou ve Slavě, jenom že to byl přes ve Slavě. On to stalo 350. Kolik? 350. Tak to tady chválím. A plus vlastně dostal ještě ten šek, dostal, ne? Jo. Jo. Teď, kolik to mám platit? 210. Počkej, to mám 50. Mladý perspektivní muž, ty to zkušitáš. 250. 210 jako úzko by ti stačilo. Jo. Když počítáme 6x35. Takže 250 je zbytečně moc. To znamená, že vlastně 40 korun by se ho přeplatil, pána, zbytečně. Já jsem vyšel, zkus to házet tady s okem po lidech. Já jsem vyšel, až ti možná vysel asi, vole. Já jsem říkal, že ti los, to je stovky. A jo, tak ty jsi vole vyhrál Libora, ty jsi netágu. Ty jsi, jo los! Ty jsi, kámo, viděl tágu. A stravenky? Stravenky 200, 400. Ještě jsem říkal. 13. Už ho můžu vyhodit, ty paní co byla v té trafice, no. Jo, nevyhrál jste. Ty jsi vyhrál tak 1300 s těma stravenkama. Vyhodím. No. 13, kámo. Los 200, 200 stravenky, to je 400. A tady máš nějakých 8 kg. Tady půjdem dolů, to by tam tady. Tady nebo tam? Tady velmi taky je. Jo. No. Taky za 35. To nevím, ale snad jo. Myslíš, že ne? Ty jsi tam 100% že tam to je? Ty jo, hele, to je působiště. Půjdeme se tady a když ne, tak prostě tam ještě odvezu. Počkej, já to musím počkat. To pane, je. Tady mají ten, máš na ten šís? Jo, počkej. 250. Já si... 210 ti stačili. Jo, ještě chci koupit něco. Tak si vem všechny peníze a vlastně mu to takhle tam dáš, on si vybere a zbytek ti vrátí. Nebude to jednodušší, než ti to počítat? Po chloupek? To je taky se dá. Ale já chci celý balení, abych to nemusel dopadnout. Ano, nekoušku, já půjdu s tebou. Mám jít s tebou, synu? Jo, pojď. Tak. Pojď se mnou. Plus. Klikpoint bohužel šetří, protože tady mají za 39 a mají za 35, to znamená 4 koruny rozdíl, to znamená 24 korun rozdíl. No. To bylo. A kdybychom, kolik půjdeš mě odvíst? To je jedno už, Rikoušku, už sedej, ale tady to stalo 39 a tam bude 35, to znamená, že 4 koruny na jedno. No. A 6x4 je 24 korun. Jasný, ale kdyby si jel přes to, teď a chtěl půjdeš odvíst, no. Přes... JIP. JIPku? Tam bude tam otevřeno teď. Víme to 100%, že tam teď bude otevřeno? Jo. 100%, já ale už tu tam nepojedu. Je. Teď kolik už já ti řeknu, my tam pojedeme. A já už se nebudu nikam vracet, nikam. No, a tam bylo za celý balení 120 korun. Dobře. Vím to, 100%, vím to, 100%. Já tam teď pojedu Likouši, ale říkám ti, jestli tam nebude. Bude! Tady ti to říkám, hadry, na kameru, že tě odvezu rovnou domů a nebudu schánět další víno. Jo. Jo? Ano. Dobře. Lokáci, co protože fakt jako nemám teď čas schánět po celých Pardubicích o 3 koruny dělat mější víno, víš jak? Ne, a za 120. Takže, počkej. Tak ti to jo. Jo. A to asi nebude stejný víno, ne? Když tam stojí tady 35 a 20, je to stejný víno? Je, dvojtrovka. No. Dobře, tak já si to případně taky vezmu, ale musím fakt trošku jíš. Vím, to už na mě čeká takový to, jak to vím, má to nožičky. A kam jdeš teď? No tam do toho JIPu. A ty no takhle, no jo. No. Jde, dáme si, stopím a jdeme dál. Když se to povedlo, máš tady 6, stálo to vlastně kolik? 24. 24 korun vajnos. A people se, já jsem si teda samozřejmě ještě vzal dvě balení, protože to se takzvaně nikdy nestratí u herců. Nicméně toto lichmo už vlastně pije neustále, nebo jenom. A má celé vajnos, má na 2 dny. A následně teda má jedlo, má tabák, ten máš omezený, nebo neomezený tabák? Ne, to je neomezený. No, počkej, to je zase dobrý, kámo. To je jako můžu se kouřit, jak chci, jako. Tabák je neomezený, jídlo jako vyšší na pohodu. Jo.
A vajenost, ono to asi taky z důvodu, aby se jako tolik neužíral. Takže to zase musíme ve finále, ale víme, že asi jaro bude. Čekám do jara. Čekám brzy. Jak lidi teda, neuvěřitelně to bylo hodně, což je logišon. Aktuálně máme kolik hodin? Asi dvě. Děkujeme, nashledanou. No, a ještě teď musíme jít domů. Mám tam malinkýho človíčka miniaturního. Žena má obrovský nařáchlý trapez v poslední době. Jsi jo? Trapez se ženě nařách. Co s tím teď vypouští? Jo, tak kamera, jo, můžu. No, jo. Nařáchlý trapez. No nevím, ale... Dá se to nějak odřáchnout? Možná nějakým... nevím, jak to řek, prostě nějakým mazlením, nebo tak nějak. Jo. Jo. Takže se ten trapez odřáh. Tady vlastně je spod ucha. Má takový obrovský, víš, že jakože jede na mě Godzilla, tak... Jak kozy? Ne, trapezy, tady jsem udělali... Jo, tak ty říkáš takhle, tak aby jsem kozy. Uží, jsem udělali obrovský trapezy. Jo, takže to nemá skojení. Ne, nevím, jestli jako udělali trapezy, ona furt jde krčení. Jo. S činkou, a vždycky vleze do posilovny a ona jim krčí, ty vole. Vždycky mám za dva metráky a krčí, ne? Co? A já ne, říkám, počkej, Anži, nemůžeš mít takové takové trapezy? A nekrčí jenom kvůli tomu, když třeba na ní lehne, že dělá... Ona spíš jako pak na mě, ty vole, zalehne. Do, no a tebe. Protože tak bench obrácený, ona si to nějak pomátla s tím cvičením. Já si dám bench, lehni si. Za chvilku, že obráceně. A zase jde, obrácený bench, přitahy, jde se mnou kladku, ty vole. Až tak jo. No. Pak mě také roztočí, vole, a hodí mě, vole, z okna a je to hotový. No, to jsi mě nikdo říká. Já mám o tebe strach. Já udělám parakotoul, vole, a vrátím se výhledově. A ty sleduj na vás. Máme tady takové rozloučeníčko, protože takže, se půjde lehnout, půjde a si... Ne, ještě se musím uklidit autíčko. Co jste viděli? A jinak, lidičky. Ano. A kdybyste se náhodou neviděli, nevíte, co to může stát, může přijít. Kometa s Ježíškem udělá bum a co potom. Ne, lidičky, dělá si sradu. Jako smířanou. No, jasný. Ne, hejte, užijte si svátky. To byste užili, jsem to viděl, ale můžeme teď říkat, no. No, užijte si svátky, všechno. A hlavně vínko mám tady, nebojte se. Tak, čestičku. Vínko mám jsi tady. Jsi spokojen teda dneska s Ulovkem, jakoby? Jo. Zrekapituluji vlastně zhodnout situaci. Jsi spokojen se Sommeringem? Ano, samozřejmě. Ty jsi to... No. Ty jsi spokojen se Sommeringem? Ano, samozřejmě. Jsi jako... takhle. No ne, to se nedozloží. Já si tak... Já vím, ale... Takhle to dělají normálně. No, tak necháme to úplně. Tak, jak jsi teda spokojen se svým Sommeringem? Čekal jsi víc, méně? Na jedničku. Ne, čekal jsem víc. Nečekal jsem, že takže jsi jakože... Nečíká jedna a jedna, to. A jedna, pět hvězdiček. Takže, 10 hvězdiček. 10. Monča teda víme, že je čistá, takže můžeš typovací soutěž, bude zítra čistá na Ježíška? Nebude. Ne, už myslíš, že to nedá, jo? A jestli bude čistá, tak mi jde vědět a já ji ušetřím ještě na... Kdyby si ještě zítra Sommeringos, jo? Jo. Jo. Takže, já ty... To je cyklista, ten tam nějak vadí k něčemu, že ne. On má hrábě, on si vzal hrábě. On ne, hrába, tady, doktora, jo. Takže loučíme se Likvoušku, už jenom si pober, bylo to krásné výživné, opět budeme v kontaktu. Takže lidičky, ještě můžu teda... Můžeš, můžu? To je. Takže ještě jednou, a se vás ne, hlavně zdravíčko, ne covid. A jablíčko. No ale je takový, o nějaký schnilý. To jsem chtěl dělat tobě. A vidíte to. A to si říká kamarád, jo. Takže schnilé, lidičky. Ale o srdíčka. Ne, od srdíčka, dobrý, beru to všechno. Ne, všechno nejlepší do nového roku, hodně zdravíčka, štěstíčka a sledujte a... Sledujte a... A nic. A bouchejte šampusy! Jo. Pěť, Mončo! A je mi gos. No, co to je? Voila, voila. Mončo, děkujeme, bylo to krásný výživnek, je Likvouš. Už přeběhl do svého hotelku. Nicméně já tedy mi jdu home a zítra, jak jsem slíbil, ještě natěžím do MTN dřevo, protože opravdu je chvolodno. No a uvidíme,
co se tam stropí a zda Monča bude suchá, nebo budou Vánoce na vodě a na blátě. Co? No, co to je? Voila, voila. Monče, děkujeme, nicméně jsem volal my wife a je zimička, to znamená Šášulka dneska nejde, spinka a my máme dovolenou. Kam? Kde domov můj? Rádko se pípo své full version zamrzlý. To znamená, že opět v noci bude mrazos. Sleduj to. Co si o to myslíš, Horčinku? Ano, brzo se bude brusliti. Každopádně zavtra máme štědrý den. Co ale hotilku bude MTR? To se dozvíš jedině pokud budeš sledovat další díos. Víš, Mončo? No, co to je? Voila, voila. Monče, děkujeme, bylo to krásné, výživné a ještě volá Evička Pamelka. Takže zřejmě půjde ven nebo nepůjde. Já si myslím. No, ale... Evičko, no, co se děje, kam jdeš? Jdeš ven? Jo, to jo, tak ty piješ furt, no to je jasný, Jevičku, no. Ten alkohol, no. A proč slyšíš? Já si slyším, Jevičku, že jsi opilá. Já to slyším. A ty jsi se opomně slyším. No, Jevičku, nemůžeš skoro ani mluvit, tak asi to poznám, ne? No, asi. No. Pozdravujte Likvouš, dneska jsem byl s Likvoušem. Pozdravujte Likvidátor. Taky, Jevičko, no, hlavně nechoď ven. No, nechoď ven. Venku je zima. Já víc jsem kusil. Děkuji, taky. Tobě taky, Jevičko. No, hodná. Hlavně se nedostaň na ulici, Jevičko. Nebylo by to dobrý na ulici. Jo, sklidnilo se to, jo? Jo, zatím. Dobrý. Jo. Dobrý, Jevičko, jo, tak já jedu domů za rodinou. Víš, já jsem byl na hrádku běhat, víš ještě. Jo, na hrádku. Jo. Hrádku. Běhal jsem, víš, a plaval jsem. A? Otužoval se, no jo. Plaval, jo. Jenom do chvilinku, otužovačka, víš. Jo, otužovačka. Tak jo. Tak pa. Lepší, taky. Děkuju. Jo, dobrý, jedu za nima, jo? Tak pa, čau. Pa. Slyšeli jste a uvidíme, zda tedy mi Evička zůstane v bytě. Evičko, jestli to sleduješ, zůstaň tam, pokud to jenom trošičku jde. Zřejmě to bude co? No, co to je? No, Evičko? No. Jsou ve stanu, je tam Pedro, Lukáš, je tam ten, no, Tuša, no, vrátil se, no. Vrátil se, no. Já jsem říkala, že tam v tom hrací. Ne, to se vrátil raz, dva, to byla rychlovka, no. Tak tam klepou tam kosu ve stanech. Prosím, že tam klepou kosu ve stanech, víš? Jo,
Petro, čo je na zidách, tam je plno. No, tak, všichni tam jsou takhle, no. Takže jo, ne, asi za 3 dny. Jo. Jo, protože teď nechtěli ho tam nikdo živit zadarmo, víš? Mně to došlo. No, mě taky. Dobrý, Evičko, jo? Co? Ty to jo. Jo. Tak jo, pa, čau, čau. Čau, čau. Čau, čau, čau. Potřebujeme pohané motose. No, co to je? Voilà. Ano, Mončo, děkujeme, bylo to krásné, výživné a doufejme, že již poslední bonus na závěr, který se týká Likvouše, který mě volal a procitl ze svého opileckého opojení, když zjistil, že má ještě u sebe 745 korun a volá mi, jak je to možné. Kdy tedy my víme, že utratil 200 korun za los, dostal 190 korun stravenkos a ještě koupil červené vajnos pro vesmířany. Kolik dohromady tedy mi vydělal? Nicméně vesmířani nejsou na své vesmírné kosmické základě, byl tam panky a nikdo nikde. Zřejmě také šli vydělávat na Somringosu. Doufujeme, Pivosle, že toto je jo. A zavtra již MTR a další megaloidní krokose, které budou směřovat kam? Nech se překvapit. Byť. No, co to je? Voilà. A zítros Vánoce zřejmě na sněhu. Comments.